V12, 5,4 litru. A přesto se dneska budeme bavit o autě, který si užijete nejvíc jako pasažér vzadu. Bavíme se o E38, která přestože má skvělou V12, která dělá 326 koní, 490 Nm, tak je to auto, který si jako řidič, který bude milovat okresky, asi nekoupíte. Spíš než moderní 12-válec to připomíná dva 6-válce napasovaný do V. Každý z nich má vlastní sání, škrtící klapku, řídící jednotku, ale co je nejzajímavější, má to jenom dva ventily na válec. E38 750i, 12 válců o objemu 5,4 litru. Auto, u kterého byste čekali, že se budeme bavit o nějakých velkých sportovních schopnostech. A ku podivu spousta lidí, kteří o tomhle autě píšou o tom, že to má sportovní vlastnosti. Že to má, nedej bože, skvělý sportovní vlastnosti. Jenže to má jeden velký háček. Nemám sebe menší tušení, proč by tohle nikdo nikdy řekl. Jestli zrovna zkoušel někomu vlézt do zadku, nebo jaká přesně byla motivace říct, že tohle auto má sportovní vlastnosti, protože tohle auto má všechno. Má styl, je cool, vypadá fakt dobře, je luxusní, je pohodlný, ale rozhodně není sportovní. A asi ani nikdy nemohlo být. I v roce 95 nebylo v konkurenci aut sportovní. S tímhle autem se z 0 na 100 dostanete za neúplně dechberoucích 6,9 vteřin. Na V12 to opravdu není nic dechberoucího. A 240 kW, neboli 326 koní, taky na takhle obrovský motor není nic moc. Hrozně moc mi tohle auto připomíná Ameriky. Takový ty velký, těžký, houpavý lodě, který si představíte, když se řekne Amerika. Protože tohle auto je přesně takový. Jak z V12 dostali jenom 240 kW, je mi záhadou. Protože u ne o moc novějších aut máte s polovičním motorem stejný výkon a rozhodně máte menší váhu. Tohle auto váží nějakých 1950 kg a je to znát. Dneska spoustu aut váží 1950 kg a skvěle to maskujou. Nepoznáte to. Tady poznáte každý deka, tady prostě neustále cítíte, jak ohromná je to loď. A není to špatně, nechápejte mě zle. Každý auto je skvělý, ale musíte vědět, co od něj čekat. Když si koupíte 750iičko, s tím, že to má V12 a budete s tím drtit okresky, nebo že s tím budete rychlý, budete zklamaný. Ve chvíli, když si koupíte 750iičko, auto, který je neuvěřitelně luxusní, se kterým se budete tak nějak hezky, jako s pravým GTčkem, vozit do západu slunce se skvělou muzikou, vyndáte si doma kazeťák, šupnete ho tam a zaspomínáte si na to, jaký byly devadesátky, tak vás tohle auto bude neskutečně bavit. To, jak dlouho vás tohle auto bude bavit, bude rozhodovat samo auto. Protože jestliže M5 s V10 bylo auto náchylný na poruchy, jestli M3, kterou jsme recenzovali minulý týden, byla náchylná na poruchy, tak nevím, co je tohle. Ale tady je to ještě o dva, možná o tři levly horší. Například dneska jsme museli celou recenzi posunout kvůli tomu, že nám nešla otevřít haupra. Něco se tam rozbilo a skončili jsme půl hodinu na jednom místě, kdy jsme se to snažili vyndat. Musíte vylámat ledvinky, musíte tam vylámat nějaký plast, pak jsme to museli odvést někam do dílny, kde jsme měli dost nástrojů na to, aby jsme haupnu otevřeli a znova zavřeli. A tohle je něco, co se vám jako majiteli 750ky bude dít. Bude se vám to dít často. Tohle auto je neskutečně komplikovaný. Má neskutečně technologii, ale ty technologie jsou víc než 20 let starý. A to znamená, že se budou rozbíjet. Tohle auto bude extrémně drahý na opravy. A přestože je dobře ošetřený proti korozi, tak po téhle době, pokud si nekoupíte auto z nějaký zasluněný Itálie, budete i s tímhle do jistý míry bojovat.
My na tom dneska máme originální kola, což jsou extrémně malý disky a ohromné pneumatiky, které slouží právě k tomu, že ta jízda je doopravdy luxusní. Ve chvíli, kdy se vezete jako spolujezdec, nedej bože, když se vezete vzadu, tak si jízdu užijete. Možná ne v tomhle konkrétním, protože normální 750iíčko není vůbec dlouhá a vzadu není prostorná. Proto existuje verze Long, která přidává 15 čísel a verze L7, která k verzi Long přidává ještě 25 dalších čísel a to znamená, že už se dostáváte do stavu, kdy vzadu máte na nohy dost místa a máte tam dost luxusu. Tohle auto si zahrálo v nespočetně filmech. Hrálo třeba v Kurýrovi a hrálo tam primárně kvůli svýmu looku, protože vypadá extrémně stylově. Je to jedno z nejstylovějších BMW, který můžete vůbec pořídit. A můžete ho pořídit relativně levně. A to má dobrý důvod. Pokud se nepletu, majitel tohle pořídil za 120 tisíc. Ne v dnešní době, ale 120 tisíc za V12. To zní trošku nebezpečně a trošku podezřele. A má to svoje důvody, protože kolik do toho musel ještě nasypat? Kolik musel ještě strávit hodin v dílně, aby to auto bylo vůbec provozoschopný, je neuvěřitelný. Interiér je ale až děsivě luxusní. Má tuhle dětsky průjmovou barvičku, kterou si tam dal autor, který si tohle auto nechával poskládat na míru a má zelený potahy. A vypadá to dobře. Možná to pro někoho může být moc, mě to zas tak akutně neuráží. Je tady dokonce první náznak infotainmentu, který si BMW drželo. A funguje tak, jako fungovaly další infotainmenty. Na dnešní dobu to rozhodně není dostatečný. V autě máte ale luxusní sedačky a dokonce sedačky mají nastavení paměti. To znamená, můžete tady si uložit, jak chcete mít nastavenou sedačku a pak jenom zmáčknete tlačítko a ona se vám nastaví do toho posledního stavu. Dokonce to má dvojitý okna, což v normálním autě prostě nepoznáte. A to, že těmahle vychytávkama nešetřili, je vidět právě na té váze, o které už jsme se bavili. A s tou váhou budete bojovat primárně v zatáčkách, když budete brzdit, protože přestože to má relativně velký brzdy, jsou neskutečně tupý. A musíte to auto hodně, ale hodně přemlouvat k tomu, aby vám vůbec zastavilo. Volant je absolutně enormní, jeden z největších volantů, který jsem kdy viděl. A zatáčet s ním bude docela oříšek, protože díky tomu, jak je to těžký, jak je to velký, jak to má luxusně nastavený podvozek, skončíte u toho, že to auto se v zatáčkách bude chovat dost náhodně. Jednou bude čitelný, jednou zase čitelný nebude. Dveře jsou neskutečně těžký a ruční brzdu tady najdete úplně stejnou jako v Mercedesu. Ale jako řidič vás bude pravděpodobně zajímat jedna z důležitých věcí, kterou je převodovka. Tady najdete výhradně 5-stupňový automat, ve kterým si můžete řadit sami, ale je to věc, kterou nebudete nikdy dělat. Jednak je to v obráceně, je to stejně jako u dnešních moderních aut, to znamená od sebe je plus, k sobě je minus, což je samozřejmě nelogický. Druhák, to auto prostě funguje mnohem líp, když jede v automatu. Tomhle pseudomanuálu to prostě ta převodovka nezvládá. Je to divný a využijete to v podstatě, když byste se chtěli rozjíždět jenom na jiný rychlostní stupeň než na jedničku. Jednou ze zajímavostí je, že auto má dole černou barvu, která tam není jen tak. Spousta lidí si to přelakovávalo na barvu karosérie, ale tím vlastně kazí velice delikátní záměr inženýrů v BMW udělat to auto takový menší, svižnější, rychlejší, agresivnější, protože přece jenom ta černá oproti barvě karosérie tu karosérii doopravdy zeštihluje. Najdete tady i klasický telefon, který u mafiána z 90. prostě a jednoduše nemohl chybět. Celý auto je vejletem do historie luxusu 90. Takový tý pravý 90. dekadence. S tímhle autem nebudete nejrychlejší, ale užijete si neuvěřitelně pohodovou jízdu.
jestli s tímhle autem budete chtít kdykoliv vjet na okresky, tak budete hodně smutný. Je to v zatáčkách jedno z nejděsivějších aut, který jsem kdy řídil, a že jsem řídil dost aut. To, jak se to v těch zatáčkách chová, to, jak je to neuvěřitelně nepředvídatelný. Chvíli to zatáčí dobře, chvíli to zatáčí blbě. Ta práce s tím volantem je hodně nahodilá. Je to něco, co se naučíte po dlouhé době soužití. Maximálku najdete na 250 km za hodinu. Taková BMW klasika, kde je elektronicky omezená. A samozřejmě si ji můžete vypnout, když jste dostatečně šikovný, ale na dálnici vám těch 250 bude úplně pohodlně stačit. Jako jedno z mála BMW tady nenajdete M verzi, ani M paket. A jediná ostřejší verze byla Alpina, která jako jediná měla vzadu viditelné koncovky. Což je další ze zajímavostí o tomhle autě, že vzadu nevidíte žádný koncovky. Přestože to má ohromnou 5,4 litrovou V12. Zvukově asi už slyšíte, jaký má auto projevy, a rozhodně byste neřekli, že tohle auto má pod kapotou takovou šílenost. Je to unikátní, je to takový jednorožec, který na jednu stranu je skvělý, na druhou stranu ho budete nenávidět. Stejně tak jako M5 s V10. Občas se nerozjede, občas se rozjede a dojede 2000 km k moři. Občas vás neodveze ani do sámošky ve stejné vesnici nebo městě. Je to auto, který má svoji duši. Oproti spoustě moderním aut má svoji duši, má svůj styl. A pokud s tímhle stylem duší chcete žít, tak to za ty prachy rozhodně stojí. Jestli hledáte jenom velký luxusní auto, nebo chcete ušetřit na BMW, tak bych to rozhodně nedoporučoval. Pokud je ale 750i vaše vysněné auto, jděte do toho.